Takže čau ty lidi, dneska vás vítám u mojeho druhého videa hardcoreu. A chtěl jsem vám, jak kdyby touhle sérii prostě ukázat, jak umím prostě hrát Minecraft v hardcoreu. Je to moje první hardcore série za celou dobu, co hraju Minecraft. Takže doufám, že se vám video bude líbit, dávejte like a odběr, ať dosáhneme 10 odběratelů. A zatím čau. Dneska si založím svůj hardcore svět a přitom budu muset, no prostě moje klasicky na hardcore a zkusím v něm přežít několik dní, uvidíme jak dlouho přežiju, tak jdeme na to. OK, takže vystartovali jsme někde tady, jak vidíte, tak mám Copper Cape, proti minulému videu, kde jsem měl tam tu druhou, takže, no, jsem to seká jak něco. Dejte mi chvilku. Nepotřebuješ tak moc vidět, mě jde hlavně o kvalitu. Takže mám 118 fps, jo? Maximum mám 120, nevím proč. Dobře, to teďka nebudu řešit, jo? To jenom má jdu vytěžit strom. A první můj takový cíl je asi najít nějakou village, protože tam můžou být hodně dobrý věci a všechno. Ale hlavně bych asi potřeboval postel, a vlastně ani na jako jídlo a postel na noci, protože já nevím, za jak dlouho bude noc. A jak bude noc, tak to pro mě bude docela hodně těžký. Já proč tím teďka celý ten strom prostě rukou? Já nevím, já jsem to prostě nechtěl dělat zbytečně. Na hodněkrát. Tak. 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 Ty dřevěný nástroje jsou hrozný. Nechápu, jak moc... Kámo, já nechápu, jak někteří můžou hrát s dřevěnýma nástrojema. OK, takže vytěžíme si tady kámen, uděláme si lepší krumpáč. Tak, nádhera. A jdeme těžit, ať máme celý set. Takže udělám si sekerku a to mi asi tady bude takhle stačit. No to by asi mělo stačit. Já si radši ještě, no 3 cobblestone vykopu. Kdyby nahoru se něco rozbilo, tak ať mám do zálohy. OK, takže já, jak se tak, no takhle nic neuvidím asi. Teďka bych možná zabil nějaký hej, já neumím mluvit. Nějaký ty slepice. Takže hop, jedna, druhá, no, tak čtvrtá, no, tak dobrý. Nebudu to řešit. Kejvka a irony. No to doporučovala, ať chodíme do cave. Já jsem se díval na doslova Muteho a prostě jak on má takové ty série jako z toho hardcoreu a z toho skyblocku, tak on třeba to video byl vydané jako před dlouhou dobou. Ale vím, že tam doporučoval, že se nemá na začátku chodit do jaskní. A já to ani nebudu dělat, protože nechci riskovat vlastní život prostě na tohle. A nebo s tím shieldem, že bych tam šel. Ne, nebudu tam. Vypeču si jen jedno železo, více jich nepotřebuju teďka. Mi vlastně stačí, když tak vezmeme jenom na štít. Ne, na bucket ještě. Dobrá, 1, 2. Možná už to bude stačit jenom jedno. Dobré, mezi tím si vykroftím shield. Dobrá.
Dobré. Ještě tohle tady hodíme, takže už máme shield. Ještě bucket. Až najdu vodu, tak tam půjdu a vezmu si ji hnedka. Ale tohle není až tak riskantní jeskyně, ne? Mám jídlo. Mám všechno, to by mohlo být v pohodě. Když tak tohle budu mít asi jako prvních, tyjo, 10-20 dní, prostě aby to byla třeba tak 30-minutová série. Takže když tak mi napište, jestli byste to chtěli takhle zdlouhavé, jak to budu teďka dělat já. A nebo jestli byste to chtěli jak kdyby zkrácené, anebo něco zdlouhavé, něco zkrácené prostě. Že bych vám tam dával jako jen ty zajímavé věci třeba. Ok, jdu pryč. Už jsem si uvědomil rady. Už jsem si uvědomil to, co říkal Maty. Dávaj damage jak něco. Ale ten byl kopr. Z kopru bych si mohl udělat armor. Chci to riskovat. To mi možná ani nebude stát za to. Nebude, ale mi to je jedno. Oh, yes. Dobrý, mám to. Jsem našel trochu jiný, ale nevadí. Armor se z toho bude udělat tak či tak. 22. 27, dobré, co nejvíc prostě. Tak, dobré. A pryč. Mám všechno? Dobrý, mám všechno. A teď jdu pryč. Pak si udělám ten armor, ale... Až pak prostě. Takže jo, když tak, já tady možná přidám nějakou random hudbu, nebo nevím jestli. Napište mi prostě do komentářů, jestli chcete, abych tu přidával hudbu, já to zatím nechám takhle. Ale prostě musíte mi říct vy prostě, co chcete, jestli byste něco chtěli, tak. Nebo nějakou výpravu, kdybych měl udělat, tak mi rozhodně napište. A po mojí krátké výbavě jsem našel tady, jak za chvilku uvidíte, tu velkou rokli. Já nemám ani vodu. Proč riskuju? Jako tam je uhlí, ale kdybych měl to uhlí, tak se můžu... Když tak vezmem, tak kdybych měl uhlí, tak můžu dělat jako to. Sakra. Počkejte, mě někdy nedojde slova, které chci říct, nebo to zapomenu. Já bych vlastně si mohl vypect ten armor, takže jo, tam je tady železo. Železo. Ale já teďka nechci ani železo, já chci spíš uhlí. Ok, já to nebudu klačovat. Já udělám tohle. Ani riskovat nebudu. Tady to železo, došáhnu na něj. Počkej. Jo. Dobré, dole. Tady je... Hoši, nevšímejte si mě, já tady nejsem. Čas. Teďka to bude 7. Jestli uvidím, jestli... No, já to radši ani nebudu říkat. Prostě asi všichni si představíme to, co jsem myslel pod pojmem, když jsem řekl, že máme 6 a 7 ironů. Tak. Kvůli tomu, že jsem si nevšiml zombíka, který je za mnou, mě to málem stálo celý hardcore svět. No, tak se můžete podívat, jak jsem to vyřešil. Teď jsem tady prostě dělal různé blbosti, díval jsem se jestli je den nebo noc.
protože nechtěl jsem riskovat a když jsem nedal pomalu jednoho zombíka, tak co bych dělal v noci? Tak jsem tady prostě různě avkoval, díval se furt, jestli je noc nebo den a takzvaně jsem si tak přežíval. A když tak pište mi otázky dolů do komentářů, co byste o mě anebo o čemkoliv v mém kanálu chtěli vědět, co třeba budu natáčet nebo tak. Budu asi spíš natáčet Minecraft a prostě napište mi otázky dolů do komentářů a dejte prosím like a odběr za tím, co tady avkuju na videu. Fakt prosím, hodně mě to podpoří a vás to nic nestojí prostě a můžete se když tak podílet na pak další tvorbě. Takže já vám tady ještě víc zrychlím video a zatím čau. Takže jak vidíte, máme tady konečně den. Když tak noc jsem vám zároveň vystřihl. Ano, jsem ji aspoň zrychlil prostě. Abyste se nemuseli dívat, jak jsem byl zakopaný v kejpce a avkoval. Takže, jo, já jsem chtěl uhlí. Dřevem vypíkat nechci úplně. Nebudu kecat. Kde je to uhlí? Tady je. Bloky mám. Tak se k němu dokutám. Tak. Hodně uhlí. Abych tady to maso mohl vypíct, jo. Ale to už možná bude stačit, myslím, že? Jo, to už bude. Já udělám jen takovou věc, která mi tu pec ještě prodlouží. A vždycky se vyplatí dělat cool block, protože vypeču myslím, že o 8 itemů více. Nevím, už to nepamatuju. Ale myslím, že jo. Dobré, mezi tím, co se nám to vypéká, tak já jdu natěžit tady ten strom. Potřebujeme docela hodně dřevo a... Protože jak jste možná, nevím, jestli to uvidíte, ale já jsem byl tam v kejvce a tím, že jsem se neměl jak zabarikádovat, tak jsem prostě musel tam být jak kdyby zakupaný. Jako v díře, prostě jednobloková, protože já bych si udělal třeba nějaký východ, díky kterému bych viděl, ale tím, že já jsem absolutně neměl dřevo, tak já jsem si nemohl udělat žádné další věci. A jediné, co mě asi zachránilo v tuhle dobu, tak byl shield, jinak by to asi tady už skončila tahleta série. Ale dívejte, guys. V novém updateu byly přidány copper věci, tak já si je chci udělat prostě jen tak pro zábavu. Spíra tady vlastně. 2 tak damage, jo. Tak to je hodně dobrý. A meč má 5. To je myslím, že je jinak u kamenného. A sakra bude mít tež stejně. Ale já si spíš z toho chci udělat armor. Nástroje si budu dělat kamenné nebo železná. Myslím, že koperové nástroje mají o něco delší výdrž jenom, ale to je asi všechno. Dobré, já nebudu tady zbytečně skákat. Se podívat, co by mi tady mohlo být ještě přínosem. Takže tam vzadu, jež... No prostě vidíte, tam vzadu, tak je lávový jezero. A ta kejvka je docela dlouhá a byl tam lapis a igly, takže do budoucna by se mi to mohlo hodit. Asi počkám ještě na jeden, až si chestplate udělám. To je asi nejzákladnější helma chestplate. Tak. Nepřesně se mě, jak to craftím, já prostě na random. Já to prostě nechci udělat už a jít.
Vidíte, kolik se to už vypeklo? Víte, 10 a furt tomu ani neubylo moc. OK. Já si možná udělám ještě druhou pec, ve které se budu vypékat to jídlo. Protože to je docela otravný, nebudu kecat. Čekat, než se to dopeče. Jedno maso si dám. OK. Já se jdu podívat tady ze zhora, jestli tu něco není. Tady je menší trhlina. Ale jinak jako takhle nic. To já bych se ale možná mohl zvýšit čanky, když mám pomalu 120 fps. Mezitím by se to mělo vypéct. Počkej, ale... Dobré. Tady z hory zvyším si čanky. Furt nic nevidím. Možná kdybych si čanky dal na 32, tak něco uvidím, ale kašlu. Kolik mám teďka? No, 114, skoro to samý. No, doslova to samý, možná i větší FPS. OK, 11. Kalhoty. Boty. Tři a měním to. Nebo já to nechám už všechno vypéct. Když už, tak to nechám všechno. Ty irony jsem si mohl vypéct, že? No. Na irony teďka kašlu, irony zatím nepotřebuji až tak nutně. A spíš bych je využil jako na nástroje. A armor bych se spíš udělal, až bych měl jako full ty irony, protože copper je zatím za mě jako docela v pohodě, jakože na obranu prostě základní. Tak. Prostě ať mám další výdrž. Ještě tohle radši. A nechám si vypéct jídlo. Myslím, že bych se mohl vydat na výpravu. Takže tady asi se, nevím, jestli se tu vrátím. No co, se tady vůbec vracet? Za mě ne. Seed. Jaký to má vlastně? Tento seed. Mě už to pomalu začíná štvat. Dobré, poslední steak a zbytek nechám vyvést pak. Tohle by mi mělo stačit na výpravu. Teďka se asi nudit úplně nebudu, takže asi jdu. A teďka je den druhý a mě by to celé dělalo dobře, kdyby to tady bylo i napsané. No asi to někde je, ale já to nevidím prostě. Ale vím, že teďka je už den 2. Já bych dal asi prvních 10 dní a pak bych to ukončil jako 10 dní v hardcoreu. OK, já to tady zkusím tak obejít
ale nic tu nevidím. Netěžím si. Já chci menší stromy. Jo, tady menší strom. Dobré, já už mám 8 druhů jiného dřeva vždycky u sebe. To jsem prostě já, no. Co na to říct jiného? OK. Ježiš. Tak, máme tady další ostrov. OK. Tak, půjdeme tady nahoru. A tady nahoře bych... No, prostě bych šel dál, jestli bych něco nenašel. Melouny. Oh, ne, ona je noc. Rychle, kde jsou ovce? Kde jsou ovce? Kde jsou ovce? Já potřebuju nutně ovce. Já to nechci mít jako minule. Tam jsou ovce. Rychle. To bych měl stihnout. To bych měl stihnout. To bych měl stihnout. Prosím. A teď se mi to laguje. Kdybych měl perl, tak se k ním doperluju. Kámo, jich tam hodně, jich tam hodně. To mám šanci stihnout. To mám šanci stihnout. Už tam je skeleton. OK, mám copper armor, to by mělo být v pohodě. Dobré. Vlna. Říkáte, tahle padnou 2 třeba. 1. 1. Takže tady crafting. Hop. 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 Rychle, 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 rychle. Ať mě nestíne nic zabít. OK. A tohle je 3. den z této série. Ve 3. dnu už mám armor a konečně i postel, ale creepeři tady jsou. Ti si ze mě srandu dělat budou. Umřel. Dobrá, je já mám kosti z něho. Jsem si ani neuvědomil. Já nenávidím ty nové barviva. Já nevím, jak vy, ale jestli jste dokoukali někdo až sem, tak prosím vás dejte like a odběr, protože mě to mega podpoří a věřte mi, že jak tady bude jiná série a jak dosáhnu 5 odběratelů, nebo nějak tak se už budu aj lépe zaměřovat na edit a vyjde tady i task s otázkama, takže musíte mi psát prostě do komentářů otázky na mě. A prosím vás, fakt je pište, protože já jinak nebudu mít na co odpovídat a prostě to video bude, že mlčím, nebo prostě, nebo si tam nějak zkusím představit, jestli nebudou otázky. Ale nejlepší by bylo, kdybyste dali otázky na mě. Tím, že neumím moc editovat, tak edituju v CapCutu. Počkej. No tak prostě edituju v CapCutu. A mám DaVinci Resolve, editoval jsem v něm pár videí, ale prostě nevyhovuje mi až tak moc, je tam všechno přístupný a tak, ale tím, že já jsem začínající editor a jak vidíte, tak můj edit není úplně na dobré hranici, tak prostě bohužel nemám jak se v tom programu vyznat a video by bylo jako jen prostě sestříhané a tak.
tam mám různé efekty a takové věci, i když mám můj editing pack, který tady když tak hodím, jako jaký mám editing pack, jestli tady tento kanál dosáhne 50 odběratelů, tak tady hodím svůj editing pack, který já používám a udělám video, jak stříhám videa. I když bude docela krátký, tak pro některé začínající youtubery třeba později, někdo jako já, bo já jsem hodně začínající youtuber, však vidíte, že ani editovat neumím. A prostě tady dám editing pack, řeknu nějak, jak to funguje. Jinak jeden youtuber mě naučil nějak tak trochu stříhat a ten editing pack mi takzvaně jak kdyby dal do videa a já bych ho pak mohl ten editing pack dát i vám, protože každý to má od někoho prostě. OK, teď nevím, jestli začíná noc, anebo začíná pršet. Ale dobré by bylo, kdyby nepršelo, protože pršení moc rád nemám. V Minecraftu hlavně, ale nevadí. Takže. No, jasně. Počkej, a tady? Tady nic. No, ale tady už jo. OK, mě to nevadí. A jenom abyste si byli jistí, dívejte, třeba teďka zkusím přihodit game mod, jo? Nebo abyste to viděli, tak jméno game. No prostě vidíte, že už mi to ani nedoporučuje nic. Jsem na verzi 1.21.11 a to je asi všechno, to bych o tady tom světě řekl. Už jsem tady přežil ty 3 dny a doufám, že v blízké době najdu village. A možná i bude stream, tady jako z tohohle hardcore. Možná dám i stream, takže pokud byste chtěli dorazit na stream, tak mi dejte like a odběr a jestli tady bude více odběratelů, tak prostě ten stream dám. I když mě už pár lidí sledovalo, ale to jsem měl techniku, že můj mikrofon jako doslova, vy jste mě ani v tom šumu, ne v šumu, tak jako byste ten mikrofon ponořili do vody a pak byste se snažili s někým ve vodě navázat větu a ještě by to k tomu šumělo. To byly moje staré sluchátka. Ale teď mám nové, které jsou už docela kvalitní a jako za mě jsou v pohodě. Jako hele, mají větší kvalitu jak AirPody, takže jako takhle ve hrách, v muzice jako asi ne, ale ve hrách a tak mě všichni slyší lépe s těma sluchatkama. Takže za mě to je dobré. A já si vezmu tuhle sazeničku, co to je? No, bude z toho hodit asi. Takže. Ale jako furt jsme nenašli žádnou tu vesnici, co to je? Já to názem tady, ať mi to tu nedělá bordel. Tak, tady je Beak. Čau. A OK, další lítající bloky. Proč musí být každý můj svět rozbitý? Proč? Halo. Prostě mě se rozbije úplně každý svět. Já tady vždycky v každém, jako vím, že lítající bloky můžou být jako nové, vygenerované, všechno, jako že to je v pohodě. Ale prostě, jako chápete, to není prostě jen tak. No. A když tak, jestli vás zajímá i můj cíl, jaký tu budu mít, počkejte. Já to vždycky miluju, dívejte. Počkejte. Ne? Tak takhle. Ne, ono je pod tím ještě něco tvrdého. Dobré. Já vždycky miluji, jak ten písek padá prostě, když je tak random vygenerovaný. A chtěl jsem vám říct, že... Teď jsem vám vlastně chtěl říct. Zase. Dobré.
Já to prostě furt zkouším, já to úplně miluju a když to neudělám jednou, tak prostě, já nevím. Dobré, mohl bych zabít želvu, protože ona ní padá ta želví helma. Sorry, želvo. No, padne z tebe akorát nic. A já ani nevím, jak ten item vlastně vypadá, který z ní padá. Já jsem to, mě to v životě nepadlo právě. Ne, nechoď do vody, nechoď do vody. Bohužel teďka z ní ani nepadla ta tráva. Ty jo. Já už ani nevím, co vám tady mám říkat, bo jako nechci mlčet, ale zároveň nechci furt mluvit, ale furt mluvím, že? Dobrý, já tady budu někdy něco říkat, někdy ne. To jsem v životě nevěděl. A prostě mi řekněte, jestli mám mluvit nebo ne, nebo jako jen tak prostě mám mluvit. Já nevím, prostě musíte mi to napsat, protože já nevím ani, co tam mám říkat. Ty jo. Počkej, je vlastně noc? Protože to už bylo podle mě docela dlouhý čas. Ne? No, respawn point je mi tedy asi ničemu. Když jsem v hardcoreu. Na to vývojáři až doteď nezapomněli, nebo co? Já se budu dívat takhle za F5. Kdyby tady byla nějaká loď potopená, i když si s tím jezdím mega blbě. Já nechci úplně chodit pod vodu, protože tam můžou být ti příšeráci a když mají trojzubec, no tak jsem na to kolikrát zemřel, a i když jsem měl třeba full dia, takže není to úplně nejlepší se takhle plavit jen tak po vodě a když vidíš prostě borce s tridentem, tak to asi lívni. Počkej, až se respawne a pak to joini. Ale jestli jsi na nějakém serveru a tvůj kamarád tam hraje s tebou, no tak a je vedle tebe, no tak se můžeš na dobro rozloučit asi se svým životem. No já ani nevím, co tu říkám prostě, no má. Vezmu si nějaký sugarcane. A já jsem vám chtěla říct můj cíl. Můj cíl. Ne. Počkej, ale na to budu potřebovat asi minimálně ironový věc. OK, když tak prostě zdrhnu. A můj cíl je tady získat mace a tady to je asi první možnost, kdy můžu získat tam. Tady, dobré, hoši, chill. Vím, že na nájezd ještě nemám, takže... Sakra. Hoši se rozhodli mě nahánět. Dobré, gajte si jen vyfotím kordy, abych viděl, kde to je, nebo kudma to je. Tak dobré, koordinace mám vyfocený. A myslím, že o tady ty dva se ale bohužel budu muset postarat. OK, hoši, nedali jste mi na výběr. OK. Tak tohle bude možná ještě těžší, než jsem čekal. OK, skočím, bucket a zdrhám. 3, 2, 1. Takhle budu kličkovat a mě nemůžou trafit. Já fakt nechci nic riskovat. Tam svítí asi lavové jezero, ale tady jsou dýně. Takže možná se mi může stát to, že půjdu do village a... Tady blízko bude village, ne. Toho teďka bude 4. den. Doufám, že za mnou neběží. Asi neběželi. A tohle to je 4. den. Moc jsem se neposunul až na to, že jsem našel tam ten outpost. To je asi všechno. A to je asi tak. Já myslím, že už tady v téhle době to nikdo nebude. A jestli to, když to někdo je, tak... Počkej, zombík.
tak napište steak do chatu. Jestli tady někdo ještě. Počkej, ne, ty uhoříš. Vodu. Dobrá. Ale Braško, jako, co já s tebou mám dělat? Tady někde blízko musí být village. Nehoř ty dementa. On chce asi hořet furt. Dobrý, já ho nechám být. Počítá se tohle jako Hero of the Village, anebo... Dobrý, bluff. Počkej, proč jsem viděl dům? Já dobrá, on už hořel. Takže já to zkusím tímto směrem, protože zombie villager nepřijde jen tak směrem jako od někud. A už jsem mohl prostě spawnout random. Já to nebudu nějak obkecovat, prostě až seženu. Oho, tak ne. Tak je tu village. Kovárna. Počkej, kovárna. Jako to, že cherry biome. Tak tady bude stát můj dům. Tady bude stát můj první dům, je 4. den a já ještě nemám dům, ale docela pochopitelná možná ne. Jo. OK, guys, máme vesnici, mission complete, máme villager outpost, máme vesnici. Tady to prostě bude moje vesnice. Já vím, že jsem v hardcoreu, ale jako já bych docela toho golema potřeboval. Balíky se na... Ukaž. Oh! Ano! Yes, mám i diamant, takže achievement, že mám diamant, jo, už guys. Mám diamond prostě. A mám i armor novej. Teď mi stačí jen boty a budu mít full armor. A teď potřebuji jen vědět, tam je golem. OK. Tohle bych si asi přehodil na chvilku. No tak, dobrá, já jsem nemehla. On po mně půjde úplně rychlostí světla. Dobrá, rovná plošina. Kde je rovná plošina? Kde je rovná plošina? Tady to vypadá 1, 2, 3. Kde jo? Boris tam chilluje. Jako really? OK. Golem, kámo, já jsem tě hitla. Si trošku neuvědomil, že jsem tě hitl, že? Jo, už po mě jde. More. Ano, pojď za mnou. Pojď za mnou. Kámo. Boris zase nemá mozek. Teď Boris po mě ani nechtěl jít doslova. 1, 2, 3. Prosím. Prosím, ať neumřu. Ať neumřu. Dobrý. Ochránce vesnice. Bohužel musí zemřít a obětovat se. Ať z něho padne 5 ironů, prosím. Ať z něho padne 5 iron. Si děláš srandu. Dobrý, moje síla byla obětována pro 3 irony. To je to nejlepší, co jsem kdy měl. Dobrý. OK, co prodává tady tam bude asi OK, to nejsou špatné enchanty, jako jo jsou, ale když tak vezmete, tak prostě on prodává enchantovaný meč, kámo. To tady neprodává jako hodně vesničan. To neprodává hodně vesničanů. Jako já vidím poprvé, že bych jako přišel do village a jakože Boris mi najednou prodával enchantovaný meč. OK, kovárna je vylutěná. Zkusím tady vylutit zbytek vesnice. Mám tady brewing stand. Což je dobrý na vaření potek, akorát, že já jsem ještě nebyl v Nedru. Dobrý, tohle je 4. den, na 5. dni bych to možná i dneska ukončil, protože kdo by chtěl sledovat tak dlouhé video? Prostě kde jsem já jenom? Asi nikdo. Jo, já jsem teďka, no tak to je jedno, že jsem zničil asi profesi, že? Počkej, pojď za mnou, pojď, kámo. Oni jsou tak otravní, že se ani nezastaví. Kámo. Braš. Toho. Dej mi chvilku. Pojď. Za 32 masa prodáváš emerald. Za 32 masa emerald. Tak, ty jsi v bezpečí.
Takže farmáři, co tady máte vy? Tak, C20. No, ten to má ještě. Jako je to docela v pohodě, ale... Počkej. OK, dobrá. Jak bude 5. den jako ukončit, tak to tady ukončím a asi, no, takhle to prostě ukončím, guys. Prostě je to, vím, že to není moc dlouhá série jako teďka, ale prostě kdo by to chtěl sledovat, jako já si dám asi větší práci s náhledovkou než s videem. Jako to ne, že bych jako umyslně, jako že jo, náhledovka je lehčí jak video. Právě že naopak, jako jo, video je mega těžké se stříhat pro mě, aby to vypadalo dobře, ale ta náhledovka prostě, ta musí být ještě víc dokonalá. Takže natěžím si tady ten jeden strom. Ještě jak on je úplně celý rozdvojený a já ani nevím, kde je to dřevo pomalu už. Ono je úplně všude to dřevo. No dobrá. OK. Dobrá, já si jdu postavit baráček. Vím, že růžový není úplně jako v dobrém stylu, ale já nechci dělat růžový, já udělám jen růžové tady tyhle ty blbosti. Tak. 1, 2, 3, 4. Dobrý, to už si vytěžím. Tak. Dobré. Že 1, 2, 3. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže. A hop. 3, 4. Takže. Tento design bych měl hotový. Hop. To je dobře, že tady zbyly ještě 2 dřeva. Úplně akorát, to se mi hodí. Úplně na ty sloupy to takhle dát, to je dobré. A jinak bych šel natěžit normální dřeva. Co byste prostě chtěli jiného dělat. Nebo že bych to udělal celé z toho cherry dřeva. A jo, taky udělám to celé z toho cherry dřeva. Mám 3 irony z toho golema. Chtěl jsem si udělat boty, no tak boty si v tomhle díle neudělám, bohužel. Ale v příštím díle si 100% udělám. Jo, možná si udělám ještě v tomhle díle, ale teď bych se spíš zaměřil na baráček, aby byl hotový a v pohodě. Tak. Já si polovinu na hleďaku dělám v DaVinci Resolve. Kvůli tomu, že tam jako v krytě já stříhám jako takhle. Já dělám náhledovky přes krytu, jo? To je program, který mi asi jako jediný vyhovuje na náhledovky. Jako za Adobe Photoshop bych jako se nezlobil, ale tím, že on jako je až moc drahej. Jako drahej, ale prostě jako za Photoshop nechci úplně platit, když ještě nevím, jestli YouTube má budoucnost. To, že jsem měl na prvním videu tolik views, tak to jakože wow. Ale jako nevím, jak to chápete, nikdy nevíte, jak to bude na druhém videu, takže nemůžete nikdy nic předvídat. Takže tady to celé vysekáme. A jako podlahu bych dal... Hey Bailey. To bude nejlepší. Lopatka a jdeme do akce. Chvilku bude noc a teďka je, jo, a 5. den bude u konce.
Takže, hele, já dostavím podlahu a ukončím tady v této sérii 5. den. Ale já fakt musím dostavit tu podlahu, já nerad nechávám něco nedokončené. Takže tohle je 5. den. Doufám, že se vám video líbilo, dejte like a odběr. A pokud můj kanál dosáhne 5, nejlépe 10 odběratelů, asi bych byl radši za 10, tak tady udělám jednu takovou, věc, ale natočím z jiné série, které by vás mohly i možná více bavit, ale mě fakt nenapadlo nic jiného než hardcore. Protože teďka nemám s kým točit Manhunty. A vím, že Manhunty každý sleduje možná tak jen od Skuciho, takže takových těch slavnějších youtuberů. Takže tady si pár těch balíků sena natěžím. Takže 5. den je u konce, ale já tady ještě stavím barák. Tak to je sranda. Dodělám podlahu a zbytek dodělám příště. Ale neříkejte, že to nebude vypadat hezky, kámo. Teď to je hezký docela. OK, vím, že ta podlaha je divná, ale prostě neřešte, ale dům to nemůže být. Tak, a teď je to dům. Prostě crafting a pec a pak až to může být dům vždycky. Prostě ještě tohle. A to bude pro tohle video všechno. Dávejte like a odběr a zatím čau.